Čau, ahoj, já tě zdravím u prvního videa na kanále 3D Cookers. A vlastně nějakým způsobem, jelikož je to první video, tak bych měl to nějakým způsobem uvést, o co se tady budu snažit na tomhle kanále. A jde zejména o to, že se budu snažit naučit lidi nějakým způsobem modelovat. Pokud jsi začátečník, pokročilý profesionál, pokud tě budou videa bavit a něco si v tom najdeš, budu jenom rád, ale zejména, aby bylo jasno, tak se teď budu věnovat vlastně lidem, kteří s modelováním začínají, ať už z jakéhokoliv důvodu, a vlastně usnadnit jim tu cestu té edukace v tom modelování a nabití těch informací co nejrychleji, jak jen to půjde. Pro modelování budu používat teda program Autodesk Fusion 360, kde v těchto videích, co budu dávat na YouTube, budu ukazovat různé modely, kde budu využívat funkce, které tento program nabízí, a následně vlastně, jak budu modelovat, tak se budeme prokousávat různými problematikami toho modelování, kde nám nastane nějaký problém, jak tu součástku namodelovat tak, aby vlastně to bylo bez problémů, aby to bylo správně zavazbené a aby vše fungovalo a vlastně, aby to bylo opravitelné do budoucna zároveň. Jo, to znamená, že vlastně já mám nějakou součástku, mám třeba součástku z vývoje, kterou namodeluju, ale po nějakém čase od zkoušení a podobně zjistím, že nějaký rozměr bych potřeboval například větší či menší, nebo to trošičku jinak zmodifikovat tak, aby to fungovalo správně. Takže vlastně já se retrospektivně vrátím do toho modelu a následně vlastně to pomocí toho, že jsem to použil správné postupy na modelování, abych to dokázal vlastně všechno opravit nebo zeditovat tak podle toho, aby to splňovalo moje představy, abych si to udělal s tím co nejmenší práci. Samozřejmě můžeme modelovat jako největší hulváti, různě to lepit, potahovat, přidávat, odebírat a tak různě, ale já to chci vlastně vést tímhletím způsobem, že to bude tak, aby to splňovalo nějaké v úvozovkách zásady toho modelování. Já se přiznám, občas taky používám takové shady metody modelování, ale to už je na vašem usouzení, jestli to budete používat nebo ne. Já tak prostě modeluju, takhle jsem zvyklý a zatím mi to ve většině případů fungovalo tak, jak vlastně jsem si představoval. Takže dneska jsem se rozhodl, že vlastně pro začátek vytvoříme nějakou jednoduchou součástku, kde to bude deska několika dírama a zaoblení, skosení, a vlastně to je nějak takým způsobem všechno. Ukážu ty základní funkce, skicář, vazbení a podobně. Tak, když jsme vlastně v tom interfejsu toho programu Fusion 360, mimochodem ještě abych dodal, tak tenhle ten program je bezplatně ke stažení na stránkách Autodesku a je možné nekomerčně používat vlastně po neomezenou dobu, s tím, že tam máte uzamknuté nějaké pluginy, které nemůžete využívat, a to je vlastně to omezení tohoto programu. Takže jsme v tom vlastně hlavním okně toho programu a abychom si nakreslili nějakou součástku, tak musíme použít skicář. Takže my vlastně uděláme 2D skicu, z které následně vytáhneme 3D model. Tak, proto abychom vytvořili 3D skicu, použijeme ikonku Create Sketch, to jdeme nahoře vlevo, vlastně vedle napravo od záložky Design. Tak je to taková ikonka se zeleným pluskem. Tak, klikneme na to. Fusion vlastně nám nabídne roviny, ve kterých můžeme modelovat. Tak, já běžně modeluji jako v rovinách XY a vytahuji do osy Z, protože mi to přijde nejpřirozenější. A samozřejmě můžete modelovat v jakýchkoliv rovinách chcete. Jenom potom pro
následnou výrobu je to jednodušší, protože stroj pracuje v osách XYZ, kdy Z je ve většině případů jako výška a takhle vlastně si usnadníte práci do budoucna. Takže zvolím si rovinu a proto, abych vytvořil čtvereček, tak můžu použít dva způsoby. Použiju funkci line, samozřejmě pomocí klávesové zkratky L. Tuhletu funkci spustím, nebo si na to kliknu na tu ikonku a vytvořím si čtvereček. Pokud vlastně chci mít všechno v 90 stupních, tak použiju takovou funkci uchopení, kdy dojedu na ten koncový bod té liney a vlastně už vidíte, jak to pěkně chytá střed, konce vlastně těch bodů, tak pomocí toho využiju té funkce, abych to měl všechno v 90 stupních a měl to nějakým způsobem tak, abych s tím mohl co nejjednodušeji pracovat. Takže máme nakreslený čtvereček a nemáme ho zavazbený. Jak to poznáme? Poznáme to tak, že nám vlastně ten skicák nebo ta skica svítí modře. Plně zavazbený objekt poznáme tak, že nám svítí černě v tomhletom programu, anebo to poznáme tak, že můžeme různě s tím objektem posouvat, modifikovat ho a podobně. Tohle není plně zavazbený objekt. Takže já si to s dovolením vrátím a abych to plně zavazbil, tak tomu musím dát nějaké rozměry. Tak. Rozměry tomu dám pomocí kód. Ty vlastně najdete, to kódování najdete pod touto ikonou Sketch Dimension a zase klávesová zkratka D. Takže zmáčknu Dčko a vyberu si, kliknu na jednu lineu, tam mi ukáže nějaký rozměr, takže já si řeknu, že ten čtvereček bude 40x40. Vidíte, stále mi to svítí modře. Jak je to možné? To znamená, že vlastně já mám sice nějaké rozměry, ale pořád to není zavazbené. Vidíte, že tady se mi to nechytlo, tady ta vazba prostě není. Tak, použiju vazbu coincident, co znamená, že vlastně tak kdyby slepím k sobě ty body a už když to zkusím, tak už mi to vlastně drží při sobě celku, že s tím nemůžu nějakým způsobem hnout. Takže máme rozměr, máme všechny body spojené, ale pořád nám chybí nějaká pozice od toho nulového bodu, který je vlastně tady. Tak, já si řeknu, že ten nulový bod bude, nebo ta vzdálenost toho čtverečku od toho nulového bodu bude 25 z jedné osy a 25 z druhé osy. A vidíte, už se nám sketch vlastně celý začernil. To znamená, že objekt je plně zavazben, to znamená, že já už s ním vlastně nemůžu nějakým způsobem hnout. Tak, to byl ten první způsob, jak to udělat. A druhý způsob je ten, že použiju funkci rectangle, kde mi to usnadní skupu práce, že nemusím používat nějaké takové tohleto vazbení, že to musím lepit k sobě, aby to bylo všechno v 90 stupních, aby to bylo kolmé na sebe a podobně. Tak já použiju funkci rectangle, konkrétně používám dost často ten rectangle, který se vlastně tvoří od středu toho obdélníku či čtverce. Takže já se na něho kliknu na tu nulu toho, vlastně tu naší absolutní nulu, kterou tady máme, kliknu na ní, ať vlastně mám to zavazbené přímo v té nuly a mě vlastně teďka jenom v podstatě zbývá zadat rozměry. Takže bychom říkali, že to bude čtvereček 40x40, jo, a vidíte na 3 kliknutí mám hotovou a zavazbenou skicu tak, jak potřebuju. Tak, potom, co máme zavazbenou skicu, ještě musím podotknout, že vlastně tady máme nějaký strom historie, kdy my se můžeme vrátit v čase a následně si upravovat ty skeče, vysunutí a podobně. Dále tady se nám vznikla v tom stromu na levé straně sketch, což je sketch 5, což je ta naše aktuální sketch.
které se taky můžeme vracet skrz ten strom, anebo vlastně skrz ten spodní strom té historie toho modelování. Tak pokud chceme odejít z toho sketche, tak klikneme na ikonku Finish Sketch. A co teď? Máme 2D model nebo 2D skicu a tu chceme nějakým způsobem vysunout. Proto tady máme feature Extrude, zase my můžeme použít pomocí klaviaturové zkratky E. Tak, jak vidíte, tak nám to automaticky vybralo tu skicu, že vlastně můžeme ji vysunout a tady vidíte, že ji můžeme vysouvat na jednu, na druhou stranu. Tady máte v záložce, vlastně, která se vám tady vyskočila po tom zmáčknutí té ikonky, tak máte tady různé možnosti, jak to chcete vytáhnout. Tady máme například profile plane, offset, kdy to budeme offsetovat od nějaké roviny, že vlastně bude to odsazení od něčeho. Ale my začneme tím základem, což je vlastně profile plane. Na jakou stranu to chceme, buď to chceme jakože na jednu stranu, na dvě strany, aby nám to vlastně šlo, anebo symetricky na dvě strany, že vlastně co potáhneme na jedné straně, tak tam se nám to přidá i na druhé. A to je v podstatě vlastně nějaký základ toho vytahování. Tady si můžete vložit, jakou výšku bude mít ten náš čtvereček. Já si zvolím výšku teda, aby to bylo všechno stejné, aby to bylo rychle. Tak já zvolím výšku 40 a zmáčknu OK. Tak, máme teda krychly 40 a můžeme si do ní vytvořit nějakou díru. Tak, díry tvořím převážně přes teda skicák, kdy si tady vytvořím několik bodů, dejme tomu 4 body a zase vidíte, že nejsou černé ty body, že nejsou zavazbané, můžu s nima různě nějakým způsobem pohybovat. Takže co udělám, tak já si od té absolutní naší nuly vytvořím nějaké zakotování toho našeho bodu, protože já chci, aby to bylo 15 a 15 od té nuly. A teďka, když máme vlastně zakotovanou tu první díru, tak můžeme toho využít s tím, že použijeme vazbu horizontal and vertical a můžeme říct vlastně tou vazbou tomu skicáři, ať je to zarovnané ty body na sobě a tím si ušetřit zbytečně vlastně skicování, které bychom museli nějakým způsobem absolvovat. Takže jakože je tohleto 15, tak aby to bylo stejně na druhou stranu, tak to bude 30. A to samé uděláme tady, 15, 15, 30. A jak vidíte, ušetřili jsme si pár kód a zároveň máme krásně zavazbenou skicu, zase pro kontrolu, pokud chcete to zkontrolovat, tak vy můžete s tím hnout. Tím pádem je to černé, je to plně zavazbeno. Zase dáme Finish Sketch a vytvoříme teda nějakou díru. Tak, to klikneme na ikonku Hole, nebo zase můžeme použít klávesovou zkratku H a vybereme si ty body a nám to vlastně říká, že Face Sketch Points. Tak, já vyberu vlastně tyhle ty body, ty 4, které jsme si naskicovali. Tak, vybral jsem všechny 4 a máme tady nějaké výběry. Já bych řekl, že můžeme udělat jednoduchou díru s nějakým zahloubením. To zní fajn. Zatím závity řešit nebudeme, takže jednoduchou díru se zahloubením pro šrouby například. Takže dáme vrchní, tady máte nějakou skicu, jak to zahloubení teda bude vypadat. Já řeknu ještě tady, že jak má být ta díra hluboká, já chci, aby byla vlastně skrz celý ten objekt, takže to nám ušetří třeba práci potom, že dáme skrz, jelikož budeme potom nějakým způsobem třeba ten díl modifikovat a bude delší,
Takže kdybychom dali tady distance a dali 40 jenom, tak je to super, bude to fungovat, ale potom při té pozdější editaci by nám už to dělalo bordel, protože bychom to museli editovat i v těch dírách, což vlastně nechceme, takže já použiju extends all a vím, že to vždycky bude průchozí, i když to udělám 1 metr dlouhé. Tak, tady si navolíme nějaké kóty skrz to zahloubení, délku toho, hloubku toho zahloubení a vlastně průměr toho zahloubení. Tak, vím, že mám průměr díry, dáme třeba 8. Pardon, to zrovna se mi povedlo třeba z toho věc, takže pokud se mi podaří z toho věc, tak tady mám ten strom toho modelování. Když kliknu vlastně na to hole, kliknu na to dvakrát, tak se vrátím do té editace toho zahloubení a nějakým způsobem to můžu upravovat. Tak, zvolil jsem 8 díru, 8 průměr, tak dáme například 5, ať je to menší trošičku a 8 zahloubení, to můžeme nechat. A hloubka toho zahloubení bude třeba 6 nebo 5. Tak. Takže vidíte krásně, že máme zaoblení toho těch našich děr. Klikneme na OK a máme tady krásně zahloubené díry, které jsou průchozí, tak jak jsme chtěli. A vlastně můžeme se pustit třeba dál do toho zaoblení, které jsem sliboval. Tak samozřejmě zaoblení můžeme dělat i ve skicáři, ale osobně to nedoporučuji, protože pro tu pozdější editaci by nám to dělalo nepořádek skrz vazbení, protože v tom skicáři je to docela problém upravovat vazby s zaoblením nebo s kosením, takže když to je možné, ve většině případů je to možné, tak bych používal vždy tu feature toho zaoblení. A teda ta feature se jmenuje Fillet a je na to klávesová zkratka F, takže použiju klávesovou zkratku F, vyberu si hrany, které chci zaoblit, takže zaoblím tyhle ty hrany a řekněme, že bude třeba to zaoblení 2 mm. Tak a máme zaoblené všechny hrany a jak říkám, později třeba bych si řekl, že chci to zaoblení na 2, ale třeba 5. Jo, není problém, editace a máme 5 mm zaoblení. Tak, dále třeba bych chtěl ještě nějakým způsobem, třeba uděláme do toho díru, která bude na střed a bude mít například rozměr 12x12 a zase teďka budeme vlastně odebírat materiál, takže zase použijeme extrude, ale s tím rozdílem, že vlastně že nebudeme to dávat skrz celou, ale dáme, aby byla 20 do hloubky. Použiju vlastně funkci operace a vyberu, že chci použít cut, takže vlastně odeberu ten materiál. Ale pozor, proto abyste tam vlastně se nám to odebral ten materiál, takže musíte použít -20. To znamená, že se nám otočí orientace toho vektoru nebo toho odebrání a tím pádem vlastně nám odebere ten materiál z toho modelu nebo odebere ten objem. Tak, máme čtverec a nějakým způsobem ho zaoblíme, aby to bylo vyrobitelné například na frézce. Tak. Vybereme zase hrany, použijeme filet a dáme tomu radius 4. Tak, máme tohle namodelované a už nám chybí například nějaké zkosení, takže si tady dáme zkosení
2 mm. Na to používáme funkci chamfer. Na to není klávesová zkratka, ale najdete to vlastně v záložce Modify. Když si to rozkliknete, tak tady máte sražení chamfer. Tak, dáme sražení 0,5 a můžeme vlastně použít sražení ještě třeba ze spodní strany té kostky. Vybereme a chci tady, aby bylo sražení 1 mm. Tak. A vlastně tím pádem máme hotový model, řekl bych. Pro to základní nějaké jako seznámení s tím modelářem, abychom věděli, co to obsahuje, co bude všechno potřeba, tak abychom nějakým způsobem s tím mohli fungovat, abychom pochopili ty základní principy toho modelování, tak je tohle třeba znát, takže jak už jsem říkal, vazby, tak abych potom vlastně nějakým způsobem mohl zpětně editovat ten model, aby mi to nedělalo zbytečnou práci navíc, když to bude špatně zavazbené, abych to mohl všechno co nejjednodušeji upravit, aby jsem na tom nestrácel čas a taky nervy. Takže vazby a koutování a plné zavazbení sketche. Pokud není plně zavazbený sketch, tak nemá cenu ten model nějakým způsobem vytahovat, jakože přes funkci extrude, protože do budoucna to bude dělat na plechu a radši si to pořádně vždycky zavazbit, tak aby to fungovalo jak má. Takže třeba například jsem se vrátil do toho prvního sketche, zvětšil jsem tady rozměr z toho 40x60 a vlastně teďka dám jenom finish sketch a vidíte, všechno vlastně zůstalo stejné a ten rozměr se mi upravil tak, že vlastně je to editované, funguje to jak má a například teďka si můžu udělat, jsem to zvětšil kvůli tomu, že jsem tady chtěl mít sražení a chtěl jsem to sražení mít 1 mm a chtěl jsem mít vlastně další ten rozměr. Tak. A to je nějaký ten princip toho, co jsem vlastně tímhletím videem chtěl předat, je to takové seznamovací. Příště už se vrhneme na nějakou konkrétní součástku, které vám dám výkres a budete mít možnost nějakým způsobem to modelovat se mnou a nebo modelovat sami a potom následně si překontrolovat vaše kroky, jestli jsou stejné jako ty moje nebo podobné a jestli se postupovali správně tak, aby to vše fungovalo. Takže já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jste si z tohohle videa něco odnesli. Pokud by vás něco zajímalo, určitě to píšte dolů do komentářů nebo mi napište zprávu. Pokud byste něco chtěli na těchto videích zlepšit, určitě to tam všechno napište, budu moc rád za jakoukoliv zpětnou vazbu. A uvidíme se teda u dalšího videa. Mějte se hezky a ať to modeluje.